nikto nás nezoberie, je nás veľa. Tak sa rozdelíme. Mali sme počkať na ten vlak. Vyjde až za 3 hodiny. To by sme tú svadbu nestihli. Aj tak ju nestihneme. Žiadne auto nás nezobralo. Hele, to ja už nechci poslouchat, jo. Tu svadbu proste stihneme, jasný? Ale ako? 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 Hele, tohle už nás vezme. Stopovat. Všichni. A tvářte se zbudně. Hele. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Čaute, decka. Kam máte namierené? Na svadbu. Vidíš? Len trošku meškám. To mi taky. Ja som totiž ženich. Ach. Nejste náhodou Mijavanka? To teda sme. Tak to jedete na moji svadbu. No jistě. No tak si nastupte, ale rýchlo. Poďte. Vezmeme vás. Poďte. Tak poďte, šup. A ty hraj. Ešte vínko nedotrlo, chlapci, píme ho. Ešte vínko nedotrlo, chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Až do rána, až do rána, až do rána bieleho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Až do rána, až do rána, až do rána bieleho. Ešte vínko nedotrlo, chlapci, píme ho. Thank you.